Čau, Daniel. Tak co si dáš? Máš cigarety? Máš prachy? Zase. Tak tady máš. Děkuji. Tak zítra, ne? Zítra. Cikán mě ukradl peníženku. Cože? Nějaký cikán mě ukradl peníženku. A ten vyplatí? No, co můžu dělat? Stalo se to. Neuvěřitelný. Máma měla pravdu. Hele, počkej něčemu a uklid tě domem! Viděl jsi tady někde tu cikánskou svině? Ne. Jestli kecáš, zabiju tě a toho cikána taky. Jsem ho neviděl. Uhni. Zmys. Nebo se to rozmyslím.